nějaké hodnocení zápasu, jak to z svého pohledu viděl? Tak nehráli jsme špatně, myslím, že jsme dneska začali líp než včera. A oni včera do toho vlítli, si myslím, s větší vervou a agresivnějc a dneska jsme to byli my, co udávali tempo od začátku, takže povedl se nám tam dát vlastně jeden druhý gól a začátek byl dobrý, pak jsme trošku polevili a oni se do toho začali dostávat a ještě jsme měli problémy na konci, no. Ten začátek té druhé třetiny, kdy se to začalo hodně osekávat, dohrávat, bylo to spousta... Jo, tak nám to nesedělo, protože jsme vedli 2-0 a teďka se to zpomalovalo ta hra, furt se to přerušovalo a oni se do toho dostali asi líp než my, trošku nás uspali možná. Byl to asi jejich cíl, nás takhle vyprovokovat trošku a my jsme zbytečně faulovali s nima a to jim pomohlo asi. Co by si řekl tomu svýmu gólu, tam tě Lukáš Radil hezky našel. Jo, Radil jsi mě parádně našel tam, jeli jsme přečíslení nějaký Vojta Mozík, to hnedka po buli dostal, vystartoval super dopředu přímočaře, nahrál to Radisovi. Dostal tam hita, myslím sice, ale Radil jsi mě pak našel pěkně a já jsem to tam nějak trefil. Milíku, byste nejlepší střelec. Jo, fajn, nevím, to samozřejmě mě těší moc, že jsou to přípravné zápasy, ale ty góly tady může dávat kdokoliv, takže si myslím, že to nic neukazuje a spíš jde o tu hru, jak kdo hraje a jak kdo zapadá do toho týmu. Čím to je to třeba sebevědomí, že jste tam nabrali, že už vlastně to dostáváte od růži prostor nebo štěstí? Taky určitě tu důvěru cítím, takže s tím se hraje dobře, určitě líp. A takže je to i tím, je to i o štěstí samozřejmě a spoluhráči, je to hodně o spoluhráčích, že vás hledají dobře a připravují šance. Máte v hlavě to, že by se mohlo povíst ta konečná nominace, hodně se o vás mluví jako jednom z mladíků, že by se tam mohlo dostat? Tak nemyslím na to, snažím se odvádět v každém zápase co nejvíc, jsem rád, za každý zápas dostanu šanci se ukázat, takže to mistrovství ještě až za chvilku a na to ještě člověk nemyslí. Říkali vám trenéři něco teďka po zápase? Ne, akorát nám poděkovali, pochválili, že dobrý dva zápasy a se uvidíme zase v pondělí. Stupňuje už se trochu to očekávání vzhledem k nominaci, nebo je to pořád ve fázi přípraváky? Tak jsou to furt přípraváky samozřejmě, ale blíží se to, každý to cítí asi, že ten tlak je možná trošku větší, ale myslím si, že to nikdo nepřipouští a každý se snaží hrát furt to, co umí naplno a ten tlak se snaží každý nepřipouštět. Jako radši, že si radši nepřipouštíte, že byste se tam mohli dostat, nebo? Já nevím, že se to mistrovství blíží a furt prostě se musíte soustředit na hru a na ty okolní věci nemyslet. Může vám třeba do té nominace pomoct právě to, co jsme říkali, že jste od léta v tom týmu, že vás že vlastně bere na všechny ty srazy na vás, je vyzkoušenej, tak to by nešel do neznámých rizika. Jo, to netuším, no, ale jsem za to rád určitě, že jsem tady od začátku, že jsem nevynechal akci. A jsem jenom rád za tu důvěru a uvidíme, jak to bude.